to je můj řidič, Živan. To ještě víc za mnou, to je Střelkový mis. Nejjižnější místo Afriky, kde se stýká Indický a Atlantický oceán. Tady oficiálně začíná moje cesta pořád na sever. Ze Střelkovýho misu na Střelecké jezdro. Možná z toho tu knížku ještě zkusím vydat. Možná to bude stát za to. Ale potřebuji vaši pomoc. To spustím. Spustím zase kampaň. Dát nějaký dobrý dárky. Tak mě pomožte. Dík. Já už vyráším na sever. Na jich už neperu ani chvíli. Jděte se. Pomožte mi.